Úspěšně jsme přidali role do našeho projektu, výborně, jsme se posunuli o kus dál. Opět záloha na GitHubu, když budete potřebovat, tak všechno, co jsme dosud dělali, najdete zde v této 13, takže opět stačí kód, download zip a tuhle tu 13 si rozběhnout a budeme všichni na stejné úrovni. Takže já se na vás zase budu těšit příště.